Pavle, proč by si kytaru kupoval, když si ji můžeš vyrobit? Bude vůbec fungovat? Jaký bude mít zvuk, kolik taková kytara bude stát? Máme to! Kytara nám hraje. Ahoj, zdravím vás tady z Prahy, z Modřan, z kytar.cz, kde dnes budeme zkoušet naši kytaru, kterou jsme vytiskli na 3D tiskárně. Upřímně jsem na to hodně zvědavý. Sám nevím, co od toho čekat, tak uvidíme. Jdeme na to! Přátelé, mě teď napadlo, já jsem sem dorazil s kytarou, ale vůbec jsem si tu kytaru doma nevyzkoušel. Takže já doufám, že teď až tu kytaru za chvilku zapojím a začnu hrát, že ta kytara bude fungovat, protože jestli nebude fungovat, tak si to tu všechno zase zbalím, otočím se a jedu rovnou domů. No, to je jenom taková jako technická vsuvka, že teď mi to napadlo, že jsem si ji mohl doma alespoň nějak jako propojit a vyzkoušet, jestli jsem všechny ty obvody dobře doma zapojil a jestli bude fungovat. Jo, kytara nám funguje, tak jdeme pořádně vyzkoušet. Přátelé, já jsem docela příjemně překvapený. Upřímně, já jsem trošku čekal a trošku jsem se bál, že jak je krk od Tomana a vlastně veškerá elektronika, snímače, kobylka a celý to stálo jenom 2000, tak jsem se trošku bál toho, že to bude jakoby shit, jo? Že to prostě bude takový levný, že to bude fórový, že to bude jako v spoutě, když si koupíte kytaru, že to bude hrát jako nic moc. Takže jsem docela příjemně překvapený, že ta kytara hraje.
Na můj vkus má trošku ploší zvuk. Když jsem to zapnul, po chvilce jsem se na to ale zvyknul. Jinak úplně v pohodě. Docela je i příjemná. Možná to tady budu muset trošku ještě nějak jako zahoblovat, aby to bylo lepší, ale v ruce mi sedí dobře. Takže za mě příjemný překvapení a možná vemu tu kytaru někdy na koncert. Jinak ještě takový jeden detail. Tahle kytara se samozřejmě, podle mě, nedá zvukově srovnat s mým Fenderem Deluxe, který mám. Ten Fender je mnohem takový intuitivnější, příjemnější, jednodušší, zvonivější a plnější. Na druhou stranu ale co jakoby chcete, jo? Když tuhle kytaru jsme z půlky vytiskli a z půlku tady máme levný krk a elektroniku. A na to, kolik ta kytara vlastně stála, jaký úsilí a energii mě stála to vyrobit, si myslím, že hraje skvěle. Takže za mě celkově příjemný překvapení. Přátelé, a co by to bylo za video, kdybych tu kytaru zkoušel pořád jenom já? Přizval jsem kluky z kytar, aby si na kytaru taky zahráli a pořádně ji vyzkoušeli. Jsou to zkušení profíci, denně hrajou na kytary a rukama jim prošly stovky nástrojů. Proto si myslím, že jejich názor bude velmi důležitý a zajímavý. Sám jsem na to zvědavej. Jdeme na to! Super. Ve finále jako jsem zvyklý na krky, který dělá Harley Benton, protože jsem ho sám měl doma, respektive ještě mám. Takže ten krk je přesně takovej, jako ho od nich čekáš a proto je to pohodlný. Jediný, co teda mě jako zarazilo, tak jsem čekal, že ta hrana na té kontuře u Jazzmastera by nebyla tak ostrá. A tady to trošku cítit je, ale myslím si, že to je jako čistě fakt nezvyk. Je to pohodlný. Určitě si myslím, že ta kytara hraje líp než kytary, které by se za tu stejnou cenu dali koupit hotový. Ono tady bychom se bavili zhruba o nějaký jako střední kategorii Squireů, případně nějakých Jetech a Vintagech. A tahle kytara, nevím, jestli tam jsou ty snímači jako normálně z toho setu, toho Harley Bentona, zní to super. Ono jako ty kytary jsou fakt výborný a přenáší se to i do toho Prusokastru. Takže jako za mě to je určitě super kytara. Nicméně asi bych k tomu stejně přistupoval víc jako k projektu, než jako high-end nástroji, protože pochopitelně, kdybychom si to tady porovnávali s nějakým custom shopem nebo high-end Fenderem, tak ten rozdíl jako slyšet je. Ale kdybychom si naopak vzali k tomu jako na porovnání nějakého Squirea, tak určitě jako tady to vyhrává rozhodně. Je to pohodlný, je to hezký, je to originální, jako za mě rozhodně palec nahoru. Právě se půjdu podívat do kytarové dílny, kde se servisujou, opravujou a zkrátka štelujou kytary. Jsem docela zvědavý, jestli si na tu kytaru někdo bude chtít zahrát a co na ní budou říkat v dílně. Jdeme na to. Úplně v klidu. Tak mě
mně se na ní hraje moc dobře na tu kytaru, myslím si, že je to fakt zajímavý počin a líbí se mi, jak je ten zvuk takový transparentní a překvapivě znělej, hezký. Dobrý, líbí se mi. Přátelé, dnešní video je výjimečné i v tom, že tady nejsem sám, ale mám vedle sebe jednoho úžasného člověka. Já si myslím, že ho nemusím představovat, je to Maťo Míšík, ahoj. Ahoj. A pokud byste náhodou někdo Maťa neznal, tak Maťo je skvělý hudebník, kytarista, hrál třeba s Anetou Langerovou, aktuálně hraje v kapele Gingerhead. Stataboy jsem hrál. Stataboys, perfektní. A Maťo přijal tohle moje pozvání. A přišel si vyzkoušet jako kytaru. Zástupce kytarový zbrojnice jsem přišel otestovat tvoji divnou kytaru. Přesně tak, my jsme to vůbec neřekli. Maťo má skvělý YouTube kanál Kytarová zbrojnice, zkouší efekty, kytary, rady, typy, všechno možné. Tak co, jdeme na to. Jasně, YouTuber přišel podpořit YouTubera. Prostě musíme držet pohromadě, přátelé. Přesně tak, to je ta soudržnost kytaristů. Tak to jdeme otestovat ten tvůj projekt bláznivý. Jdeme na to. Jsem na to zvědavý. No hele, první mě teda překvapuje, jak je lahoučka. Což u galaktické kytary úplně skvěme, že to je nějaká hračka. Tak je a líbí se mi teda hodně jakoby ten nápad ty kombinace toho plného s těma dírama. To je jako designer to oceňuju, výtvarník, že to jako funguje moc pěkně. Ujedutý celý asi. Ne, to je takový. A líbí se mi to, že jsem nechal tu blind hlavu jako a nedělal si žádný super design, tohle mi přijde jakoby super přiznat tu parodii celou. Tak to jdeme se otestovat na ten aparát, víš? Jako zkušenost tohle to. Jako kytara napůl vlastně z plastu, takhle, jako já jsem s těma divnýma kytarama už trošku se seznámil, protože mám plechovou kytaru, která má plechový tělo a zjevený krk, takže už jako mě jen tak něco nepřekvapí a vlastně jsem zkoušel kdysi i akrylovou kytaru, co dělal, jak jsem Ampek, myslím, to dělal, nebo takže no a co tohle? Hele, za mě to jako vlastně vždycky zásadní je, že se to musí jako seřídit, aby to prostě bylo hratelné pro muzikanta. Což jako tady je tak nějak jako v pohodě, na to, že nejseš kytarový konstruktér a technik, že si myslím, že i kdyby se to potom ještě dodatečně dalo nějakému kytarářovi, který by to fakt jako dotunil v tom seřízení, tak pak už to bude úplně jakoby pro muzikanta hratelný. Jinak jako, že jo, tady snímači prostě snímají rezonanci strun primárně. Ono to dřevo, samozřejmě, když je to dřevěný, tak se tady dějou nějaké jako harmonické věci a trošku se to, dejme tomu, ten zvuk může být bohatší, takže v tomhle směru to vnímám, že ten zvuk je takovej lehce plošší, ale ne jako, že bych to jako poznal teďka. Já spíš jenom tak pocitově mám vzpomínku, že třeba moje kytara je taková celá taková jako to. Ale tohle to, když vemu a dám prostě na aparát a dám tam nějaký zkreslení nebo nějaký efekt delay,
tak to na koncertě vůbec nebudu řešit, takže podle mě jako... Tohle to bych neměl vůbec problém vzít na koncert, teda pokud to opravdu drží ladění, třeba teplotou se to nezačne nějak jakoby hejbat a jako zasahovat do nějaký funkce jako ty kytary. Takže, ale to si myslím, že vlastně by asi nemělo, pokud nebudeš hrát na festivalu ve 40 stupních někde, kde se ti to začne pomaličku roztejkat, jako, což platí pro pedalboardy a všechny věci, co jako některý sluníčkový a taky nestíhají. Ale hele, mně se to líbí. Je to vtipný jako, projekt a myslím si, že by se lidi neměli bát zkoušet různý ptákoviny, protože pořád je to jenom prkno nějaký tady struny a mezi tím prostě snímání a vlastně tam zase taková jako, takovou vědu bych z toho nedělal. To jako akustický nástroj, to je jiná kategorie, ale elektrická kytara, hele, je to prostě zábava. Takže ti gratuluju k tvému miminku plastodřevěnému a užívejte spolu krásný chvíl. A vás všechny zdravím a hrajte na kytary hlava nehlava. Skvělý. Už nám chybí pouze jedna věc. Na konci prvního dílu této minisérie jsme vyhlásili soutěž, ve které jste mohli vyhrát čepici kytara nejlepší přítel člověka. A to tím, že jste si tipli, kolik nás stálo celkově se vším tuhle kytaru vyrobit. Teď je ta pravá chvíle si to říct. Je to 7412 korun. Vedle mě tady vidíte výherce, kterému moc gratuluji. Chtěl bych vám moc poděkovat, že jste sledovali tuhle třídílnou minisérii a že jste celým příběhem žili se mnou. Byla to trošku fuška, občas mi tekly nervy, ale zvládli jsme to a za to vám děkuju. Pokud se vám líbí tenhle typ videí, takovýhle nějaký projekty, pokusy, podpořte mě v rámci mého členství na YouTube. Moc vám děkuju, mějte se krásně a ať vám to hraje. Nezapomeňte, kytara je nejlepší přítel člověka.